Vítám vás všechny u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska tady máme obrovský update, obrovský Brawl Talk, který začíná za minutu a přesně 23, 22, 21. Mělo by tady přibýt samozřejmě strašně moc nových věcí. Já jsem si toho naštěstí tolik nezjišťoval, protože chci být překvapený s váma, co koukáte teďka se mnou. Doufám, že dnešní video sledujete 12. června v sobotu, ideálně někde kolem 19. hodiny. Pokud je tak rozhodně, prdněte like, napište mi dolů něco hezkého do komentáře a přihlašte mi odběr. Pokud chcete, mám na sobě svůj merch, my začínáme za 15, 12, 11 sekund. A OK, já už zapínám full screen a jdeme full focus, jdeme se dívat. Samozřejmě, nevím, jestli mi tady bude k něčemu pauzování, nebudu to určitě stíhat, sledovat a komentovat, ale jsem fakt zvědavý. Dinosauři! Jsou tady nějaký dinosauři, kámo! Jesse. Paula. Nová manažerka z komunity. OK, Paulo, čau, ahoj, zdravím tě. Dinosaurus. Ryan, klasicky. Kdo jiný, než prostě Ryan? Kdo jiný? Bull se tam topí. A počkej, to je Spike? Rosa zbí, jasně. To je Spike, kdo je tam jde zachránit do té vody? Ne, to je právě ten nový brawler, to je nějaký dinosaurus, kámo. Primo v písku, jasněčka. Pam s Frankem, dobře jedou ty váhy, dobře. Jo, Bulla nezachránili, Bull se topí, čau, kámo. Kdo seš? Co seš za postavu, co to je za dinosaura? Jurassic Splash, dinosauři a léto. Buzz! To je on! Buzz! Frajer, chromatický brawler, teda samozřejmě klasický, jasně. Dává prostě pěstičky, jo, ale má kolem sebe permanentně nějakou zónu. Je to short range brawler a je něco jak Primo, těma klasickýma útokama, jo? OK, a jeho super abilitka je to, že vezme ten svůj surfarskej a hodí ho po svým animákům a přitáhne se k němu. Born and Buzz a Surfer Carl, jasně, takže to byly teďka skiny. Dino Leon, Beach Time Mortis, Rosa, Jackie, Nita, tyhle ty letní skiny vypadají úžasně, jako fakt, viděl jsem je tam každý tak na zlové vteřiny, ale vypadaly fakt brutálně. Burgerlu, Hermes Max, Megabox Daryl, pane bože, to jsou tak nádherný skiny. Trash Poco, Vic Stew, tak ty jsou úplně ready na nějaký festiák letní, ty jsou, to je normálně festiákovej set tohle to. OK, teď mluví o nějaký spolupráci, co navázali s nějakým fotbalem, takže tam bude nějaká challenge fotbalová, nejspíš. Jo, a teď představuju všechny ty skiny, co souvisí s tou spoluprácí, co tam mají. Ona tam vyrozeně čte z papíru, protože sama uznala, že si nepamatuje, kolik toho je a jak se to jmenuje, takže prostě to všechno přečetla. Nový mapy na knockoutu a viděl jsem tam nějaký píkáky, co vyjížděli ze země. Ty vypadaly úplně brutálně. Tři nový game mody. OK, nějaká přetahovačka míče. To je možná legit basket tohle sto. Wow. OK, a bude toho a další event je Hold the Trophy. Ne, ten název jsem si vymyslel, ale spočívá to v tom, že utíkáte s trofejí a tým, který udrží v ruce, co nejdýl vyhrává ten celý meč. Brutální. A pro lidi, co si rádi staví mapy, tak tady jsou modifiery, protože teďka v Mapmakeru budete mít víc možností si postavit a zlepšit a úplně vybudovat tu svoji nádhernou mapu, takže s tímhle s tím updatem byste to měli mít teďka o dost lepší a jednodušší. Právě díky těm modifierům, který můžete vidět vpravo, je tam na ně tlačítko. Ty ostny jsou tak hustý, ty vypadají úplně brutálně. Na random představila novýho brawlera Griffa, jo? Epický brawler. A ten střílí jakoby coiny. S tím, že se postupně rozšiřuje. To je super abilitka, OK. Wow. A Griffa budete moct získat za free za vyhrání Brawl Starsový challenge. Každý brawler dostane novej rarovej pin, budou taky mít nový gadgety pro nás a máme tady další dva gold skiny, myslím, že tam byl Mr. P a myslím, že tam byl Colt, jestli jsem to dobře zahlídl. A právě se rozloučili a řekli, užijte si léto, uvidíme se za dva měsíce, to samozřejmě není náš případ. Tady klasický failis, protože před green screenem, že jo, takhle můžete vidět, jak probíhá reálný natáčení Brawl Talku, oni za sebou samozřejmě to pozadí nemají, sedí před zeleným plátnem, smějí se, absolutně neví, co dělají, mají tam plišáky. Tohle to může být regulárně docela dobrá práce, když se na ně tak koukám. Tohle to byl teda nový Brawl Talk, já se teďka ještě pokusím
přehrát si znova ze záznamu a pokusím se z toho vychytat nějaký nejzajímavější novinky, které bych případně se pokusil říct znovu a správně. Pojďme si udělat velice, velice rychlou a velice stručnou rekapitulaci toho, co nás v dnešním novém updateu čeká. Ze začátku se nám tady představila Paula, což je nová community manažerka, vítáme tě v Brawl týmu. Potom se tam samozřejmě objevil Ryan v dinosaurském oblečku a potom začal oficiální Brawl Talk tohle s tou nádhernou animací, která nás tuhle chvíli už nezajímá. Jako první novinku představili Baze, což je nejnovější chromatic brawler, který vypadá docela hustě, má super braille a má surfarský prkno, kterým hází po svých animácích. Jeho klasické útoky jsou short range punche, který připomínají ataky El Prima, alespoň mě to tak teda připadá. A Bazova super abilitka vypadá takhle, vezme svý surfarský prkno, po někomu hodí, přitáhne se tím a pak už jenom stačí dát pár ran a animák je mrtvej. Dále taky představili dva nový skiny, od narození krutej Baz. To je tadyhle ten skin a potom Surfer Carl. Představili sérii letních skinů, mezi kterými byl taky Dino Leon, Beach Time Mortis, Coco Rosa, Jet Sky Jackie, Whale Watch Nita a poslední byla Whale Watch Nita, týhle z té série. Potom tady byly samozřejmě ty festiákový skiny, které byly brutálně hustý. Máme tady Burger Lua, máme tady Hermes Max. Já ve všech skinech prostě miluju zlatou barvu, miluju helmy, miluju prostě takový ty fakt jako cool bojovnický prvky, kdy prostě fakt tady můžete na tý Max vidět, jak má helmu, má prostě takový to číro, co mývali Spartani. Tady ten skin je nádherný, je úplně božský, úplně mi to připomíná nějaký bohy mytologie, je to fakt brutální, ok? Potom tady máme Megabox Daryla, což je úžasný nápad na skin. Asi mě ani nepřekvapuje, že tenhle ten skin dostal přímo Daryl, protože Daryl je prostě A na tenhle skin se pravděpodobně hodí nejvíc, jak můžete vidět, prostě se ta čestka rozklepe a vyleze z ní brawler, vypadá to brutálně dobře a za mě super nápad na skin. Až teprve teď tady máme festiákový skin, máme tady Trash Poka, máme tady Wicked Stua a máme tady, ještě někdo tady byl, jsem si jistý, Vicious Bibi. Zajímavostí je, že Vicious Bibi je tuším první skin v Brawl Stars, který má na sobě roušku nebo respirátor, pokud se mýlím, opravte mě. Potom mluvili o tom jejich partnerství s fotbalem, představili triliardu skinů, který jsou prostě úplně stejný, jenom fotbalový. Ale samozřejmě, pokud jste zarytí fanoušci fotbalu, tak věřím, že vás tady ta informace a ty skiny velice potěšily. Další informace je, že event Knockout je oblíbenější, takže se tým Brawl Stars rozhodl ho ponechat ve hře permanentně, což znamená, že se budete moct zahrát úplně kdykoliv a přidali do něj taky nový mapy a nějaký nový takový ty vyskakovátka a blbosti kolem, však vy moc dobře víte. Dále přibyly tři nový game mody. Jako první je tady takovýto přehazování míče, což tady vysvětlili velice zkrátka, velice snadno. Přehazujete si prostě míč, dokud jeden tým nedostane nějakým způsobem bod a tým, který získá dva body, vyhrává meč jako celek. Další event, který byl představený, je basket, který asi nemusím ani tolik přibližovat, prostě to vypadá docela dost reálně jako basket, který známe my z dětských hřišť, jo? A jak jsem řekl tomu eventu Hold the Trophy, tak jsem to fakt řekl správně, přestože jsem ten název toho eventu vymyslel, protože jsem ho tam fakt neslyšel, přísám bohu. Každopádně další event je Hold the Trophy, což je event založený na tom, že běháte s pohárkem a držíte ho prostě co nejdíl, to jenom jde. Mezitím, co utíkáte s tím pohárkem, se vám sečítají časy a tým, který ten pohárek bude v celý té hře držet delší dobu, vyhrává. Brutálně zajímavá věc pro všechny, co stavíte mapy. Já už jsem se to tady teďka pozastavil, podíval jsem se, co vlastně ty modifiery znamenají. Je to vlastně to, co znáte z klasického hraní. Teďka v Mapmakeru budete moct přidávat energy drinky, které tam budou na random spawnovat. Budete tam moct spawnout random robota, toho agresivního robota, který tam prostě naběhne a bude do všech útočit. Potom tam taky z nebe můžou lítat meteority, no prostě všechny tyhle ty věci, co znáte z klasického hraní, teďka budete moct aplikovat do svých brawl map. A taky na vás v Mapmakeru teďka budou čekat healing spoty, což jsou spoty, po kterých když budete běžet, tak se budete healovat. A nebo damage clouds, což jsou takový ty zelený mraky, který známe ze showdownu, který ubírají docela brutální damage. Potom představili Griffa, novýho epického brawlera, který teda hází ty coiny s tím, že jich hází celkově 9. Čím dál doletěj, tím širší range mají a tím víc toho trefí, ale zároveň čím míň toho naletěj, tak ubírají samozřejmě větší damage, protože máte pravděpodobnost, že tím útokem trefíte úplně všechny, který vystřelíte. Co se týče Griffovo superabilitky, hází takový balíček karet, který se k němu postupně jako bumerang vrací. A tahle superabilitka se mi brutálně líbí, protože ne každá superabilitka disponuje tohle svou schopností ublížit někomu přes zeď. Takže opět tady máme ne novou, ale málo používanou techniku, která určitě zajímavým způsobem oživí chod hry jako takovej. Potom nám vysvětlili, že pokud jste dostatečně šikovný, tak Griffa můžete získat zadarmo a to díky challenge, která tam bude, tak tam ho budete moct vyhrát. A oficiálně jako takovej vyjde až za týden.
představili taky tyhle dva nádherný nový skiny na Mistra P a na Colta, to už jsem teda určitě říkal předtím, to si pamatuju, ty jsou brutálně hezký, já prostě tu zlatou miluju, já si na ní docela dost ujíždím. A potom už se rozloučili a dali tam ty behind the scenes. Dostali jsme se až na konec Brawl Talku, abych vám chtěl hrozně moc poděkovat za pozornost. Já musím brutálně makat, protože chci tohle video vydat brzo, včas a absolutně nevím, jak se mi to bude dařit a jak to budu stíhat. Každopádně budu rád, když mi tam kopnete like, napište mi něco hezkého do komentáře, přihlašte mi určitě odběr pro další videa z Brawl Stars nebo nějakých dalších zajímavých her a podívejte se do prvního odkazu na popisku, kde najdete můj merch. Tohle to bylo všechno, já se poroučím, běžím to sestříhat a mějte se hezky. Čau.